Jmenuji se Karim Taraki a jsem závislý na Facebooku. Facebook jsem si založil asi před, no už je to nějaká doba, tak 3-4 roky. A ani sám teďka už si nepamatuju, proč jsem si to založil, asi protože na tom byli kamarádi. A že se s něma dalo komunikovat přesto a byl to takovej novej trend, nová vlna. Tak do toho, jak si šli všichni, a tak jsem se připojil taky jednou. Doteď jsem na Facebooku, doteď ho používám většinou kvůli chatu, protože, nevím, kdybych řekl, tak už jsem asi z toho vyspěl z psaní statusů a postování takových těch blbinek a většinou už teďka jenom pro komunikaci a pro věci, když něco potřebuju. Proč jsem si založila Facebook? No, protože tehdy hrozně letěly ty kvízy a ankety a mě o tom všichni vyprávěli kamarádi. Já jsem chtěla taky si zkusit, co mi vyjde, jako jaká jsem povaha, takovýhle tyhle ty kravinky. Teď už jsem se naučila, že přijdu a podívám se na něj. Takže tam trávím docela dost času, protože mi někdo napíše a jsem tam dlouho. Je to takový nějaký vnitřní souboj, který vedu už delší dobu sama se sebou. Chtěla bych to trošku změnit. Radši by jsem si šla třeba zahrát ping-pong. Facebook jsem si založila, je to zpátky tak 3-4 roky, přičemž jsem si ho poté okamžitě zrušila. Dnes mám Facebook opět, mám ho asi tak rok, tudíž jsem se držela poměrně dlouhou dobu. Proč jsi zrušila Facebook? To je na díl, takže... No já nikam nespěchám. Kamarádi? Online. Celý život online. Zvuk jede, kamera jede, tak anketa poprvé a musím vás se zeptat, kolik máte aktuální přátel na Facebooku a z kolik jste si doopravdy potkal? Zvuk vejš. Tak 700 a asi tak 400. Přibližně 500. No asi 200. Na konci hlídám, který znám a který ne, takže jich tam mám kolem tak 400. Dá se 30. Jo? A znáte je všechny? Všechny je znám osobně, protože tam mám, přijde v podstatě zbytečný tam i chodit. Já ho mám jenom protože tam jsou všichni známí a protože mi tam posílali pozvánky na akce a tak, ale chodím tam tak jednou za 14 dní na 5 dní. Když nikdo nechodí ven kvůli Facebooku, nechodil by ven, ani kdyby Facebook neměl. Našel by si něco jiného. Naše děti? Budou žít pouze v době Facebooku. Budou si naše děti jednou hrát na online písku? Pošle mému dítěti tvoje dítě žádost. Přijď na písek. Online. Moje děti dostanou na Facebooku zprávu, aby přišli na pískoviště a půjdou na skutečný pískoviště. Facebook už mám dlouho. Založil jsem se ho, protože mi někdo řekl, ať si ho založím. Od té doby tam trávím spoustu času a pořád víc a víc, protože mám telefon, který má internet v mobilu, a takže jsem na Facebooku vlastně pořád, jsem pořád online. A myslím si, že pro mě má Facebook hlavně klady, protože se můžu dozvědět mnohem víc o lidech, který mám kolem sebe a zároveň můžu lidi nechat, ať se dozvědí o mně to, co já chci, aby o mně věděli. Jaký máte současný status na Facebooku? Status, jako myslíte, v Dana, jestli na ta zadaná, nebo... Na Facebooku, jestli máte nějaký napsaný status. Žádnej. Snad, že jsem zasnoubená, protože jsem to potřeba říct, že jsem zasnoubená. Krásné. Jaj. No. No. Asi, že prší. Zápor Facebooku je určitě ovlivňování lidí. Závislost na něm a to, že lidi se stávají víc naivní a dělí se na facebookovou kulturu a kulturu normální. A hlavně lidi po stránce facebookové jsou úplně jiný a přetvařují se. Máš problém oddělit realitu od virtuální reality, za to Facebook nemůže. V momentě, když sedíš vedle kamarádky v jedné místnosti, vedle kamarádky, se kterou jsi ještě před rokem prožíval ty nejlepší okamžiky v tvém životě, a tahle kamarádka sedí po tvé pravici, asi tak metr od tebe, a píše ti, nevíš, že píšeme z toho účetnictví? Tehdy máš chuť rezignovat.
lehce se tomu zbouřit. Můžu se vás ještě tak trošičku drze zeptat na vaše jméno, případně i příjmení, nebo jméno a příjmení. Jelikož tedy bychom si vás třeba potom i na tom Facebooku našli, na ten váš profil se třeba i podívali a posléze vám to naše video poslali. No, tam je jich víc těch jmén, takže stejných jmén, jak jsou já. No, já si vás ještě budu pamatovat. No, tak Kateřina Rotterová. Kateřina Rotterová. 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 Vět E. Kateřina Rotterová. Výborně, Kateřina. Já říkám, že je to jisté nebezpečí a upozorňuji na něj. S tím souhlasím, nebezpečí to je. Ve finále záleží na každém z nás, jak se k Facebooku postavíme. To se snažím celou dobu říct. Ne každý si ale dokáže udržovat odstup. Je třeba to hlídat. Každý však máme pod pojmem hlídka jinou představu. Důležité je na to brát zřetel a nenechat se do toho vtáhnout. To každopádně. To každopádně. Thank you.